je krása, první jarní prolet. Dneska je, tuším, 4. března, možná 5. 2013. Červený úl, oddělek nevykazuje moc velkou aktivitu, ale ty další jsou mnohem zajímavější. Tam je opravdu rušno. Modrej, ten měl ráno hodně mrtvolek na podložce. No, tamhle ten bezbarvej, ten je parádní, tam jich je vždycky hodně. Oni vyletovali už včera. A ještě ten červený takový je hezky červený. Je to fakt úžasný. A teď se dostáváme k bezbarvému. Tady doufám, že... Ahaj. Trošku si mě všimli, ale žádný žihadlo z toho nebylo. No, tohle je možná lepší záběr. Tady od toho aktivnějšího úlu. A ten červený s tím oddělkem je v pozadí. No. Ráno tady se mnou včelařil kocour Čenda. Snažil se mi pomáhat. Těžko říct, nakolik se mu to povedlo. Existuje pomoc ještě v té vyšší sféře, do které já tak dobře nedohlídnu. Tam možná Čenda dělá velkou službu. Takže uzavírám tuhle krátkou nahrávku. První jarní prolet v roce 2013. 4. nebo 5. března. Teďko je krátce po 12. hodině. Sluníčko svítí a na teploměru bylo před chvílí tak asi 6 nad nulou, možná teď už tam bude 10. Teď mi jedna včela sedí na fotoaparátu. Bylo by hezký, kdyby na závěr toho filmu přelezla po tom objektivu. Ta je hezká, kdybyste to viděli. No, je zvědavá na jaře. Co je novýho? Tak fajn. Tady ještě krátký záběr. Tohle mi udělali prasata.